Já jsem Bára a pracuji v kině a taky na festivalu. Celou škálu věcí je toho strašně moc. Je toho mnohem víc, než jsem si kdy dokázala představit. Je to vlastně obrovské spektrum činností od toho, že řešíte jakou kliku namontujete na dveře přes program kina, až po to, že se snažíte prosadit u pana primátora nový koncept kavárny za strašně moc peněz a děláte nejrůznější poptávková řízení a výběrová řízení a do toho se snažíte, aby to kino mělo pestrý program, aby bylo dramaturgicky zajímavé, snažíte se zvát různé hosty, snažíte se, aby byly další akce doprovodné. Už mluvím strašně dlouho, že? Já jsem zapomněla, že mám být stručná. Pardon. Vy to někde utnete. Jak bych já definovala úspěch, to úplně nevím. Asi když člověk dělá něco, co dělat chtěl a podaří se mu to, tak je to úspěch. Někdy dost děsivé. Někdy si člověk uvědomí, co vlastně všechno by mohl svým jednáním způsobit a někdy je to dost náročné soustředit se na všechny aspekty toho, co děláte, tak aby bylo všechno správně. I když vy to myslíte hrozně dobře, tak musíte dávat pozor na legislativu a spoustu takových věcí. Jsem malá, jsem hodně menší než většina lidí, to ano, ale nemyslím si, že jsem ničem jiná. Prostě dělám to, co mě baví, jak nejlíp dokážu a všude kolem sebe vidím lidi, kteří to dělají stejně, takže si nemyslím, že jsem něčem jiná. Jestli se věnuju filmovému oboru, no pokud by to mělo znamenat, jestli chodím do kina i ve volném čase, tak ano, protože během práce vůbec do kina nechodím, na to nemám čas. To mě trochu překvapilo při práci ředitelky, že to je to poslední, na co člověk má čas, chodit do kina, dívat se na filmy, takže ano, ve volném čase chodím do kina a dívám se na filmy. Asi nemám nic konkrétního, nějakou jednu věc, co pro mě někdo udělal, ale to, když je někdo s váma a podporuje vás ve chvílích, kdy si sami připadáte jako ten nejnicotnější tvor na světě, tak to je, myslím si, že vždycky hrozně laskavé od nich. Já bych moc chtěla, aby se prostějovské kino zařadilo mezi několik českých kin, která jsou progresivní, nějakým způsobem posouvají zážitek z kina, z kinematografie někam dál a pracuji na tom už přes 2 roky a doufám, že se mi to aspoň trochu daří a věřím, že to bude lepší a lepší. Já jsem asi příznivce jednosálových klasických kin, takže pro mě takovéto staré kino s tím jedním plátnem je asi ideál. Nejsem úplně velký fanoušek multiplexu, ale kino, které vám kromě toho zážitku z filmu poskytne i něco dalšího, nějakou přidanou hodnotu a minimálně to, že si k tomu filmu můžete vzít, já nevím, kafe, víno, něco. Název. Z nuly na 100. Tak jsem si připadala, když jsem nastoupila do prostějovského kina. V okamžiku, kdy nevíte o něčem nic a musíte to dělat s veškerým nasazením, tak to byl hodně velký skok. Asi. A to mě asi tak v poslední době nejvíc definuje to kino. Zúčastním jsem zase dramaturgem, jedním z dramaturgů festivalu Akademia Film Olomouc a pomohlo mi to neuvěřitelně. Jako bez AFA bych určitě tuhle práci nedělala. Jednak vás to naučí, nebo mě to naučilo pracovat v týmu lidí a umět se spolehnout na někoho, umět delegovat práci, umět naopak sám být zodpovědný za tu práci, kterou odvádíte. A to je něco, co vás na žádné filmové vědě nenaučí. A tam ten fakt, že jsem měla možnost si tu praxi vyzkoušet ještě předtím, než jsem do toho kina nebo potažmo do jiné práce přišla, je určitě naprosto jako zásadní pro to, co dělám. Jaká věc mě nejvíce štve? No, v
tomhle ohledu jsem asi na stejné vlně jako Greta Thunberg. Já myslím si, že klima je jeden z nejzásadnějších problémů, kterým čelíme a kterým čelit budeme. A asi mě štve malý důraz na to, jaký se klade na klimatické změny a tady tyhle velké věci, kterými jako lidstvu čelíme a budeme. To zní strašně pateticky, ale asi mě to fakt štve nejvíc. No, úplně vlastně jednoduše, protože já jsem studovala bakalářský obor ve Zlíně na Univerzitě Tomáše Bati klasickou animaci a ve Zlíně je povinný tělocvik. A z tělocviku jsou povinné, myslím si, že byly 2 semestry povinné a z toho jeden plavání, takže to jsem se musela naučit plavat, to jednak, to mi dala univerzita. A ta druhá věc, protože zrovna ve Zlíně postavili Vertikon, takový velký moderní boulder, tak jsme s několika spolužačkami usoudili, že si lezení i v přírodě, i v interiéru nám vyhovuje a zkusili jsme to. Takže až než jsem si vykloubila ruku, tak to bylo dobrý. Rajsa! Já nevím, kam až dosáhneme, tak počkej. Rajsa, pojď sem. Tohle je Rajsa, toto je naše štěně maďarského oháře, které mi strašně pomáhá, jak se se ptali na ty laskavosti, tak můj laskavý přítel, který mi dovolil mít pejska, mi určitě s tímhle moc pomohl, protože to je velká úleva a velká terapie, konstantní. To je Rajsa. Na takový vzkaz bych určitě potřebovala delší přípravu než 30 sekund, které mám asi tak teďka, ale asi bych se snažila být, a to je těžké, zároveň apelativní a zároveň nepatetická a sdělit něco z toho, co mě trápí, ale nemyslím si, že toho mám tolik co říct a jsou mnozí jiní, kteří mají co říct, takže jim to přenechám ráda.